Počkej, já si položím ten rum. Vydrž, ale to poročím. Dobrá, drž. Ty dej ve, to bolí jak děvec. Drž. Jo, jo. Moment. Oh! Drž ho vůl, mě nesmíváš. Dej mi ruku. Vydrž. Přes skoro je. Vydrž ještě chvilku. Jsme hotoví. Ty píče, tak takovou bolest, ty vole. Vydrž. Kamo, nech to tam chvilku. Jasně. Kašovité jedla. Napísa. No, už to tam mrkněte. To bude bolet, to bude bolet. To je dobré. Čeho? Nevím, je tam nějaký bylý hnus. Dej to sem. Podívej se. Jaký bylý hnus? Mám hnus na tričku, aj vole. No, dezinfekce, dobrá. Je druhou. Klid. Vydrž. A ty cucáku. Dělej kurva, než se, jestli si to smrskne, nedáš to tam, tak ti nesekám na duchu. Je tam lecí? Drž hubu. Oh! Drž hubu. Oh! Jo! To tam je! Bolest, je to tam! Je tam. Ještě ten druhý idioté. Winner. Oh. Ukáž. No, vypadá to dobře. Tak to jsem rád. Tak. Co bysme ještě píchli? Ještě tady možná, ne? Už stačí, nemůžu být zase tak slavný.